Zdravíčko přátelé, dnes jenom takový velmi rychlý vstup z Podaná. Dostal jsem zajímavý tip od Marie Čechové, děkuju, na to, že v bazaru je momentálně zadarmo k dispozici balíček k 5. výročí hry. Pojďme se rovnou podívat. Bazar, tady, já už tady mám Ownit, jo, a je to 5 year anniversary gift. Tady stačí dát buy a tyhle ty tři věci se vám koupí všechny najednou. Je to pohodička, je to malba na zeď, zlatý krumpáč a dort pořádné oslavě. A dám zpátky, podíváme se, kde ty věci máme. Protože ty věci nedostanete přímo jako do inventáře, ale jsou to plány k výrobě. První, samozřejmě u kováře, zlatý krumpáč. Potom artisan table, dort pro oslavu pořádnou. No a poslední, když je to malba, tak jde jinde než malířské stole. Jo, tady ta pěkná malba. Jsou to hezký věci, je to zadarmo. Nevím, jestli je to úplně na vždycky, nebo jestli je to nějak časové omezení, ale to je jedno, jak říkám, je to zadarmo, prostě není důvod si to nepořídit. Ještě jednou děkuju Marii, děkuju. No a pro dnešek je to všechno, mějte se moc hezky, u dalšího videa, čau.